Vítejte, používám sice Apple, ale rád sleduji novinky také u jiných značek. Samsung uvádí na trh další generaci svých skládacích mobilů. Tady se stále ptám, zda mi takové řešení dokáže zvednout produktivitu, ale zároveň nám představili také nová sluchátka, kde se zásadně mění design. A navíc nám ukázali svoji vlastní ultra variantu hodinek, která se podle některých až příliš podobá Apple Watch. Toto je moje reakce. Čím bychom mohli začít? Vlastně Samsung teďka představil celou paletu toho svého ekosystému produktů od telefonů. Telefony 2, novej Flip, novej Fold, oba dva vlastně využívají té technologie ohebného displeje. Novou řadu hodinek, Watch 7 a Watch 7 Ultra pro sportovce, ale možná i nejen pro sportovce. A nová sluchátka Galaxy Buds 3 a Buds 3 Pro. Co se nám nově prolíná, tak vlastně, jak jste mluvil o tom AI, o té umělé inteligenci, tak ta nově funguje na všech těch zařízeních. Samozřejmě u telefonu je uživatelsky přístupná, tam ji můžu využívat prostřednictvím jednotlivých asistentů. U hodinek a u sluchátek mi AI pomáhá v tom, aby právě to zařízení fungovalo ještě líp. Jednoduše u sluchátek mi podtrhuje kvalitu zvuku, abych měl kdykoliv poslouchám co možná nejlepší kvalitu hudby, ale třeba i hovorů. A u hodinek mi pomáhá AI v tom, aby lépe dokázali počítat, monitorovat veškeré ty sportovní údaje, moji kvalitu spánku a celkově vlastně to prostředí toho zařízení. Galaxy Z Flip, vždycky se mi líbil. Ta šestá varianta má teď 12 GB RAM, větší baterii, 50 megapixelový fotoaparát jako top modely. Takže už to není jenom stylovka, ale je to slušně vybavený fotomobil. V tom polootevřeném stavu nepotřebujeme ministativ, pokud si ho chceme někam položit, abychom právě místo 12 použili 50 megapixelů. Jsem schopen spoustu věcí vlastně dělat i na tom vnějším displeji. Nějaké základní odpovídání na zprávy, jak vidíte, tady možnost jako nastavovací různé styly toho, jak ta obrazovka má vypadat, třeba i tahle teda reaguje na gravitaci. Líbilo se mi, že dokáže reagovat i na počasí. I na počasí může, jo, zároveň to můžu použít třeba k fotografování, to znamená, když si budeme chtít udělat fotku, tak já na to takhle jenom mávnu a mám vlastně fotografii, selfiečko, ale focený hlavním fotoaparátem. Flip 6, přestože je o něco tenčí, tak jsou to opravdu milimetry, není to výrazné, není to tak poznat, ale o to zajímavější je větší bratr. Když si vezmu do ruky Fold a porovnám třeba sledování obsahu, to znamená nějaký širokouhlý film, tak tady nevidím absolutní přínos, protože ta uhlopříčka je stejně široká. A on vlastně ten displej vnitřní má 4:3 poměr stran, téměř 4:3. To znamená, třeba na sledování filmů ten přínos není až tak znatelný. Chci hrát třeba nějakou hru nebo potřebuji pracovat s nějakýma tabulkama, s nějakým Excelem, tak jednoduše tady mám možnost tímhle způsobem si aktivovat velké obrazovky. Navíc já zatím jenom ukážu, že vlastně tady potom dává úplně jiný význam práce s více aplikacemi najednou. To znamená, když mám třeba takhle, si to dám a mám vlastně dvě aplikace nezávisle na sobě, můžu si měnit vlastně velikost těch oken zcela plynule, libovolně, že je to právě i na ten multitasking docela zajímavá věc. Ten telefon výrazně zhubnul, má o 1,5 mm vlastně i v zavřeném stavu méně, je výrazně lehčí, je to vlastně dneska tenhle telefon váhově je na úrovni S24 Ultra, takže asi z normálního velkého telefonu. Z Fold 6 má ve složeném stavu tloušťku 12,2 mm oproti předchozím 13,4 mm. Přední obrazovka je také větší, ta uhlopříčka má 6,3 palce, ale to zařízení má trošku jako jinou uhlopříčku, protože ono je kratší a širší, takže v rozloženém stavu je to ještě lepší mini tablet. Někde tady dostávám právě tu odpověď, jakým způsobem bych měl podobné řešení využívat. Ta širší plocha je při prohlížení webovek skutečně fajn a věřím tomu, že těch podobných příkladů by se dal najít spousta, samozřejmě rozdělení obrazovky a tak dále, jako známe na tabletech, ale je otázka, zda na něco takového potřebujeme mobil, protože pro mobil je obsah optimalizovaný. Nemusíme ho otevírat na šířku, když je to zařízení, které máme do kapsy. Takže to je taková moje stálá otázka. Ale pojďme na AirPody od Samsungu, promiňte, sluchátka Galaxy Buds, protože podobný tvar má spousta značek a vědí, proč to dělají. Samsung si dlouho držel ten svůj odlišný design, za to jim patří velké uznání, ale díky tomu, že teď si mohou dovolit
posunu ten mikrofon ven do toho stonku, tak nejenom, že ta sluchátka se lépe ovládají, ale také sedí lépe v uchu a ten samotný zvuk dostává větší prostor. Máme zde dvě varianty s tím, že pecky nemají takovou kvalitu zvuku, což je logické, protože nenabízí takové utěsnění. Zase to ale souvisí s tím, že ne každému uživateli vyhovují špunty, to znamená zase je to o tom, aby si vybral to, co je pro něj lepší. Takže máme vlastně Buds 3, které jsou právě pecky, a Buds 3 Pro, co jsou špunty, které mají teda i kvalitnější potom provedení toho zvuku. Adaptivní EQčko, ANCčko, detekce sirény, 24 bitů, 96 kHz, lepší dosah. Přestože já už jsem asi příliš konzervativní na podobné vychytávky, jako jsou LED diody na sluchátkách, tak věřím tomu, že i to si najde svoje publikum. Samozřejmě dají se vypnout, takže žádný strach. IP57, to se mi líbí, protože vy jste krásně uvedl, že třeba z hygienických důvodů... Je přesně tak, vlastně ty sluchátka mají stupeň krytí IP57, což znamená, že jsou teda chráněna jak proti pevným částicím, takže nemusím se brát nějakého písku nebo nějaký nečistot, ale hlavně jsou voděodolná do metrové hloubky, což není mířeno na to, že bych se s ním šel zaplavat, ale to míří na to, že když se spotím nějakým sportem a podobně, tak aby zůstala hygienicky čistá, tak je můžu vlastně opláchnout pod tekoucí vodou a potom jsou krásně čistý. Hodinky Galaxy Watch 7 se samozřejmě také dočkaly příjemných změn, ale tou hlavní hvězdou byly Galaxy Watch Ultra. Podobně jako Apple Watch Ultra jsou to také titanové hodinky, jsou odolnější, mají delší provoz na jedno nabití, ale co mě zaujalo oproti Apple Watch Ultra, takže nabízejí dvě barvy. Už 2 roky zpátky jsme přišli s prvními Watch 5 Pro model, který byl taky taková první vlaštovka outdooru. Vlastně byly to první hodinky, které jsme používali titanové pouzdro. Také byly relativně masivní, ale je pravda, že nebyly až tak masivní. Nicméně Samsung tady vyslyšel volání zákazníků, kteří volali o větší odolnosti, delší výdrži na baterii a skutečně jako takový profesionální, řekněme, sportovní řešení. Tak Samsung povýšil, řekněme, tento názvosloví na Watch Ultra, které přichází vlastně také s titanovým tělem, safírovým sklem. Jsou to první naše hodinky, které jsou certifikované na 10 atmosfér, je v pohodě i do vody, do velké hloubky a nevadí jim ani slaná voda, to znamená, není problém plavat v mořské vodě. Zároveň velmi slušná výdrž na baterii, dostáváme se na 100 hodin výdrže, je 3, 4, 5 dnů, při nějakém standardním používání není problém. S aktivním GPS-kou se dostáváme na 24 hodin. To znamená skutečně jeden celý den s aktivním měřením nějakého workoutu, nějakého hajkování po horách, nebo budu jezdit celý den na kole, tak tady máme. Plus, jak jsem zmiňoval, i tady bylo implementováno spousta AI funkcí do těch hodinek, od měření kvalitnějšího měření k spánku. Potřeba zajímavá funkce, my říkáme jí závod, kdy ty hodinky mi ukážou, když běhám třeba nějakou trasu a trénuju na nějaký závod, tak mi ukážou, jak jsem tu trasu běžel včera a předevčírem a v reálném čase mi ukazují, jestli dneska si stojím lépe. To znamená, porovnávám se vlastně se svým vlastním já, a abych vlastně mě to motivovalo k tomu mít lepší výkony. Plus doplním pro sportovce nejenom, že je možné kombinovat různé tréninky. Multisport. A máme tady FTPčko, což si myslím, že bude také sportovce zajímat. Já možná jenom ukážu, vlastně je tady velmi snadná možnost výměny těch řemínků. Je tady speciální systém uchycení, to je třeba rozdíl oproti standardním Watch 7, které mají standardizovanou osičku 20 mm, tak tady je vlastně takovýhle dynamický způsob uchycení, kdy se jenom vlastně stačí zacvaknout a opravdu mám potom jistotu, že ten řemínek velmi pevně drží. Quick Button se i svůj oranžovou velmi přibližuje tomu, co známe u Apple Watch Ultra, to akční tlačítko oranžové, ale asi podobně jako siréna k tomuto produktu prostě patří. No ale v tom hranatém pouzdře máme stále kulatý ciferník a tím se od Apple Watch odlišuje. Zaujalo mě, že ten produkt může jít 100 metrů pod vodu. Uvedli ho s podobným potápěckým řemínkem, ale ty hodinky nemají hloubkoměr. Mně se mi to nevadí, protože nejsem potapěč, ale tady ten řemínek jednoduše miluju, takže jsem rád, že i u Samsungu máme podobnou variantu. A já bych si tady dovolil jenom odbočit tomu, že i když jsem recenzoval Apple Watch Ultra, tak jsem jasně říkal, že se snažím napodobit svoje staré hodinky, které jsem nosil někdy před 20 lety. Takový kroucený řemínek, že to není úplně nic nového. Výhodou je právě, že když si namočíte tady ten řemínek, takže vám nezůstane nasáknutý vodou jako ty látkové. Samsung uvedl na trh také svůj vlastní prsten, tak nějak jsme si říkali, asi to přijde, protože když se proslýchalo, že ho bude mít Apple, no tak Samsung musí samozřejmě taky, nemůže chybět. Je zajímavé, že Samsung nevyrobil auto, jako třeba Xiaomi, když Apple zmínil, že by ho také vyrobil, protože obvykle tak bývá, vždycky Apple něco řekne, že bude a Samsung už to má.
ale ten prsten si myslím, že je dobré zařízení. Je to dobrý doplněk do celého toho fitness kruhu toho, co využíváte. Nenahradí vám chytré hodinky, nebo alespoň mě nenahrazuje, ale co se týče měření spánku, tak na ten chytrý prsten nedám dopustit a dokáže mnohem lépe rozeznat, od kdy do kdy skutečně spím oproti například Apple Watch. Takže pokud vám třeba na noc hodinky překážejí, tak si myslím, že prsten je zajímavé řešení. Já osobně používám Rincon, přijal jsem ho na recenzi právě proto, že i tady ty gigantické značky stále tak trošku naznačují, že by ty prsteny mohly být. Samsung už nám ten prsten svým způsobem doručil. No a uvidíme, jak to bude u Apple. Pokud vás zajímá to, že byste si třeba mezi tím zkusili něco jiného, tak si myslím, že třeba právě ten Rincon není špatný a recenzi najdete u mě na kanále. Určitě, pokud bych já měl nějaký cyklus u této značky, kdy budu nakupovat, tak bych si třeba nenechal ujít právě to, jaké mají skvělé nabídky, když si kupujete dva produkty, tak třeba slevu 10%, tři produkty 15%. To je něco, co nám u Apple chybí a myslím si, že by to bylo fajn. Ale bacha na to, je to vlastně jenom v rámci té startovní nabídky, to znamená do startu prodeje do 23. července. A to, co mě ještě zaujalo jako Apple uživatele, protože to je něco, pro co jsme si takzvaně jezdili na západ, tak je Samsung Care Plus. Chápu, že to asi není úplná novinka. Není to novinka, ale je to docela zajímavá služba z toho pohledu, že vlastně, když koupíte telefon kdekoliv, tak většinou, když nekoupíte si tu pojistku na to zařízení hnedka u toho prodejce, tak už to potom zpětně pojistit nemůžete. Že když si tady vlastně v Samsungu, respektive od jakýhokoliv oficiálního prodejce českého a slovenského, koupíte jakýkoliv telefon Samsung, tak vlastně i když si to rozmyslíte třeba 14 dní později nebo o měsíc později, tak je to do 60 dnů od koupě, jsem schopen normálně na stránkách Samsungu Samsung Care Plus a můžu si vlastně zpětně dopojistit to zařízení proti jak rozbití nebo krádeži, záleží jaký ten plán si zvolím a Samsung Care Plus mi vlastně ten těm skládacím zařízením nabízíme na rok zdarma. A plus ještě co bych chtěl dodat, protože samozřejmě někteří třeba budou překvapení z cen. Když se bavit o těch základních paměťových variantách 256 GB, tak ta cena je vlastně na stejné úrovni jako u loňské generace. Některé uživatelé by mohl zaskočit vysoký nárůst ceny potom u té terabajtové verze, třeba u Folda, který atakuje téměř 60 000 korun, ale tam je to bohužel způsobeno vysokým nárůstem cen polovodičů a čipů. Paměti šly za poslední období hodně nahoru a za ten terabajt se hold připlácí více, než jsme byli v minulosti zvyklí. No a pak tu máme AI, protože v lednu jsme se u Samsungu podívali na první využití. Tady ty funkce se dál rozšiřují. Sketch to image mě osobně zaujal, bylo to velmi jako působivé, je to taková dobrá hračka, ale může to být i pomocník, jo? Pokud třeba potřebujeme rychle někomu něco vysvětlit obrazem, naskečovat si třeba nějaký storyboard. Věřím tomu, že by to mohlo fungovat, pokud by ten nástroj byl rychlejší. To, co se mi moc líbilo, tak bylo, jak simultánní překlad je možné zobrazovat právě na, tuším, to byl Flip, ale možná oba, že? Je to tak, u obou dvou, asi mám tam myslí toho tlumočníka, ano. Že vlastně, když bychom spolu mluvili každý jiným jazykem, tak se dá nastavit v tom tlumočníku funkce, že vlastně ta část obrazovky, když ten telefon budu mít takhle v tom polootevřeném stavu, a tímhle způsobem bychom potom vlastně mohli začít spolu konverzovat s tím, že já vidím, no, oba dva budeme vidět to, co se právě mluví a říká. Na druhou stranu, jak jste správně říkal, dalších 80% funkcí těch asistentů, které tam jsou, nejsou vázané na tu jazykovou sadu, to znamená práce s textem ve smyslu psaného textu, to znamená modifikace zpráv, vytváření obsahu. Jo, můžu dneska do toho telefonu zadat, napiš mi e-mail s žádostí o ukončení smlouvy, dám mu pár vlastně promptů a on mě vygeneruje velmi ucelený profesionální text. Máme možnost pracovat s obrázkama, můžeme mazat objekty, přesouvat, nově můžu i dokreslovat objekty. Říkáme tomu AI kreslení, vemeš fotku, dokreslíš jenom velmi jednoduše, co tam chceš dodělat a AI vlastně vezme ten nástřel nebo ten návrh a dogeneruje opravdu reálný objekt do té fotky, takže nepozná člověk, že to tam původně vůbec nebylo. Všichni se teď budeme cítit kreativně. Kdekoliv vyvolám ten boční panel, který mám dostupný právě kdekoliv v tom prostředí, tak je tady ta nová funkce Smart Select, inteligentní výběr, kterou já vlastně jenom označím tu část obrazovky, s kterou chci pracovat a ten telefon, pokud tam bude text, pokud tam bude obrázek nebo něco podobného, s čím se dá pracovat pomocí AI, tak mi rovnou nabídne tu možnost toho zpracování pomocí umělé inteligence. To znamená, když já si třeba budu chtít udělat zhrnutí nějakého dlouhého e-mailu, tak už nemusím ten text celý vzít a kopírovat do Samsung poznámek, kde potom teprve udělám to zhrnutí, ale označím si ten text přímo jenom pomocí toho Smart Selectu a tam mi rovnou nabídne udělat zhrnutí a já mám vlastně tu funkci dostupnou kde a nemusím ty data
kopírovat z jedné aplikace do druhé. Jediné možná technicky se ještě zeptám, ten Composer, který spisovatel, tak to je součástí klávesnice jako takové. Ano. A jak to souvisí s tím Smart Selectem? Ono to jako kdyby nesouvisí. Jsou to jenom AI funkce a ten Composer je vlastně spisovatel, který vám dokáže vygenerovat vámi požadovaný text. To znamená, vy jenom zadáte krátký prompt té klávesnici, o čem chcete něco napsat, vyberete si styl a vyberete si formu a ten spisovatel vám vlastně vygeneruje cokoliv tam zadáte. To znamená, funguje jako klasický chat AI asistent. Vlastně jenom napíšete, o čem chcete něco napsat a on vám to vygeneruje. Perfektní. Mockrát vám děkuju. Já děkuju vám. Zatím. Mějte se krásně. Většina těch nástrojů, které tam máme, stále oproti Apple Intelligence působí takové jako, že je to příliš rozbité na kusy. Znovu se potvrzuje, jak bylo správné si počkat a nabídnout vlastní řešení. Samozřejmě Samsung se o něco podobného snaží, když to asi viděl, protože třeba ten Smart Select, který nám plave kdekoliv a můžeme ho kdekoliv využít, tak je fajn, nebo ta Composer, chytřejší klávesnice, ale není to samé jako skutečný digitální asistent. Takže Samsung předvedl kvalitní design, skvělý hardware, ale tady se musí vrátit zpátky do práce.